Život na Zemi existuje již kolem 3,5 miliardy let. Velmi dlouho se rozvíjel pouze v jednoduchých mikroskopických formách a ještě před více než půl miliardou let zemské oceány opanovaly zejména bakterie a sinice. Přibližně před 545 miliony lety, na počátku prvohor, neboli paleozoika, však poměrně náhle dochází k velmi výrazným změnám. Dochází doslova k explozi života po celé Zemi. Objevuje se obrovské množství nejrůznějších životních forem, zejména pak mnohobuněčných organismů, které si navíc tvoří pevné schránky. Období, kdy k této velice významné události došlo, nazýváme Kambrium. Bavíme se o období starém více jak půl miliardy let, kdy se nám do takových mělkých depresí pánví usazovaly horniny klastické, úlomkovité, které se sem sypaly z okolních hor. Ty tady už dávno nejsou, byly to veliké hory, a protože erozí byly dlouho obrušovány a rozrušovány právě do podoby malých křemenných zrnek a valounků, a ty byly transportovány tehdejšími řekami, které už taky dneska nejsou, do těchto pánví, depresí, kde se ukládaly a postupně se vlastně zpevnily až do podoby, jakou vidíme tady právě na této lokalitě. Ta velikost těch úlomků, těch valounků se vlastně lehce liší. Někde je menší, někde jsou větší. A následně ještě byly různým způsobem zpevňovány, nebo respektive do různé míry zpevněny. Někde víc, někde méně. To je právě krásně vidět, když se do toho bouchneme tady. Je to poměrně tvrdší, když do toho bouchnu tady, celý se nám to sype, protože to s nás zvětrává. To je právě typické pro tyhle ty slepence neboli konglomeráty, že se vlastně usazují velice rychle, protože jsou velice hrubé, takže ta mocnost rychle roste. Ty trilobiti a jiní živočichové, které tady nacházíme, byly velice hojní. V tomto období došlo vysloveně k explozi života, k boomu, obrovským způsobem se život rozvinul. A jak byly někde vhodné podmínky pro to, aby se tam ty skameněliny nebo ty živočichové zachovaly, tak tam skameněli ve velkém množství, což je právě případ například tady luhu, kdy vlastně v takovýchhle jemných sedimentech, to jsou prachovce a břidlice, se ukládaly ty mrtvý tělíčka a krásně skameněli. Nejvíc tady tu lokalitu proslavil Joachim Barrant, francouzský badatel velice významný, který tady má v podstatě malé muzeum ve skrýjích, kousek odsud, kde mají krásné exponáty právě z téhle lokality a z okolí. Jak se kontinent Gondwana posunoval, spolu s ním se oblast Českého masivu dostávala do vyšších zeměpisných šířek, stále blíže zemským pólům. Klima se stávalo postupně chladnějším a u nás pokračovalo usazování úlomkovitých klastických hornin. V ordoviku, zhruba před 485 až 445 miliony let, trvajícímu přibližně 40 milionů let, se v oblasti středních Čech, v takzvané Pražské pánvi, ukládaly hlavně jílovité a písčité sedimenty o celkové mocnosti až 2,5 kilometru. Význam této lokality spočívá zejména v tom, že je dobře dostupná, je u silnice a máme tady vidět krásně dlouhý kontinuální profil tím letenským souvrstvím. Je to 100 až 200 metrů a předpokládáme, že ta maximální mocnost byla kolem 800 metrů. Takhle svislé ty vrstvy vidíme proto, že celá tato oblast prošla velice silným vrásněním, které ty vrstvy zvrásnily a tady v tom případě takhle postavily. Ačkoliv horniny jsou poměrně fádní, život se rozvíjí neuvěřitelným tempem stále víc. Na výsluní opět stojí nám již dobře známí trilobiti, kteří dokonce slouží pro oddělování různých faunistických provincií. Velmi významnými živočichy se stávají graptoliti, kteří vypadají jako různě zprohýbané listy lupenkové pilky. Velmi rychle se vyvíjeli, měnili svůj tvar a proto nám dnes pomáhají s určováním stáří hornin, ve kterých je nalézáme. Ordovik je v Železných horách zastoupen na poměrně velké ploše. Na rozdíl od oblasti mezi Prahou a Plzní, zde však není příliš velké množství skamenělin toho klasického pravého typu, jako jsou trilobité, hlavonožci, ramenonožci a podobně. To je dáno tím, že zde proběhla poměrně silná metamorfóza. Metamorfóza je proces,
kdy dojde k tepelné a tlakové změně hornin i hornin, na kterých právě zrovna sedím. Velkou předností Železných hor je to, že zde máme výjima malého množství klasických skamenělin, velké množství takzvaných ichnofosílí. Jedná se o stopy po činnosti organismů. Těmi stopami můžete vnímat cokoliv, ať už různé stopy přímo od pohybu těch organismů, kousance, škrábance, nebo tunely a rourky, které vytvořily červy. Konkrétně zde se nacházíme na lokalitě Deblov, kde sedím na dně Ordovického moře. Toto dno bylo původně písečné a během 380 milionů let se zpevnilo do podoby horniny, která se nazývá křemenec. Pokud se detailně podíváme do těchto křemenců, tak zjistíme, že jsou provrtané, v podstatě prostřílené desítkami až stovkami tunelů právě po vrtavých červech. Koncem ordoviku dochází ke krátkému, ale velice rozsáhlému zalednění. Tím, jak voda zamrzla do ledovců, výrazně poklesla hladina světového oceánu a to mělo neblahý vliv na život v mělkých mořích. Více jak polovina živočišných rodů vymřela. Toto období je tak dokonce řazeno mezi tři největší vymírání na Zemi vůbec. Na počátku siluru se opět otepluje. Ledovce tají a tím, jak se tyto obrovské masy ledu rozpouští, stoupá i hladina oceánu. Usazují se černé břidlice, kterým říkáme graptolitové, a to proto, že nejčastějšími skamenilinami, které v nich nacházíme, jsou právě graptoliti. Ti se v siluru opět dostávají ke slovu. Vytvářejí se nové formy a stávají se tak velmi důležitými organismy, které nám pomáhají určit, v jak starých horninách se nacházíme. Černé břidlice, na které se právě díváme, jsou černé právě proto, že vznikaly v prostředí bez kyslíku nebo s velmi malým obsahem kyslíku. To bylo způsobeno obrovským množstvím řas, které žily ve vodním sloupci nad dnem. A jak tyto řasy umíraly, tak nabohacovaly ty břidlice, to bahno na dně organickým uhlíkem. Proto jsou břidlice černé. To dno samo o sobě bylo velice pusté, mrtvé, bez života. Ale ve vodě nad ním živočichů žilo spousta, a zejména graptoliti, kteří potom, co odumřeli, tak klesali, vlastně pršeli na to dno, v klidu sedimentovali, a protože tam nežil žádné organismy, které by je mohly sežrat, tak se tam hromadili ve velkém množství a díky tomu je můžeme nacházet, a proto říkáme tady těm černým břidlicím graptolitové. Hlavonožci jsou ve svém živlu. Vznikají nové a nové druhy, kterých bylo více jak tisíc. Tvar jejich schránek je velmi proměnlivý, od jednoduše rovných až po různě zatočené a pokroucené. Ten kámen de facto, který je tady, celý je složen ze schránek hlavonožců. U hlavonožce známe i dneska chobotnice, sépie, olihně, všechno jsou to hlavonožci, ale na rozdíl od těch dnešních, ti pravěcí měli vnější schránky, to znamená takovou kornoutovitou schránku, většinou dlouhou, úzkou, rovnou, nakonec jednu vidíme i tady. Na svazích podmořských sopek a sopečných ostrovů žilo velké množství ramenonožců, trilobitů a rostly zde i hojně korály. Ačkoliv na pravé korálové útesy si musíme počkat ještě do Devonu. Velmi rozšířenou skupinou živočichů byly lilijíce, které většinou na mořském dně vytvářely doslova lesy, ale byly i takové, které si vytvořily plovák, pomocí kterého se jedinci dokázali volně vznášet ve vodě. Naše území se v době Devonu, asi před 420 až 360 miliony let, postupně dostalo až do tropického pásma. Moře zde bylo teplé, v mělkých částech navíc dobře prosluněné, což vedlo k výraznému rozvoji teplomilných druhů, zejména pak korálů. To, co tady leží před námi, to je kus tropického moře. Když se na to člověk podívá z dálky, tak to tak vypadá jako kámen posypaný nějakými zrnky, ale z bližšího pohledu tam vidíme zbytky osnokošců, konkrétně lilijic. Lilijice žijí i dnes, jejich ale mnohem méně, než bylo tehdy. Tehdy tvořili celé útesy.
Pozadu nezůstávaly ani další skupiny živočichů, jako stromatoporoidi, lilijce nebo mechovky. Na druhou stranu ubývá trilobitů a graptoliti, které jsme v předešlých obdobích prvohor tolik využívali, dokonce vymírají zcela. Na území naší republiky panovaly v období devonu vhodné podmínky, jakými byly zejména teplé a dobře prosluněné moře, čistá mořská voda a dlouhé období vulkanického klidu. Díky tomu se organismy množily obrovským tempem a dokonce budovaly útesy. V oblasti Koněprus, zlatého koně, je díky dlouhodobé těžbě velmi kvalitních vápenců ve velkolomu Čertovy schody odkrytý velký útes, který si nezadal s takovými, jaké dnes známe například z oblasti Střední Ameriky. Je to dokonce nejlépe odkrytý spodnodevonský útes v Evropě s velmi bohatou fosilní faunou. Na stavbě tohoto útesu se kromě korálu podílejí rovněž vápnité řasy, mechovky, lilijce nebo stromatopory. Trilobiti jsou opravdu typickými zástupci prvohorních moří a řekl bych, že spolu s dinosaury jsou asi nejznámějšími skamenělými živočichy vůbec. Období bohatého rozvoje mořského i suchozemského života postupně graduje, ale v oblasti Barandienu ustupuje ze scény již koncem středního devonu. Je to období, kdy se začíná projevovat variské vrásnění, které bude mít na vývoj země poměrně dalekosáhlé důsledky.